Ahoj, děti, pojďme se dnes podívat na stranu 21. Začneme prvním cvičením. Zadání je krátké, jednoduché, je zde napsáno počítej. Tak to zvládnete samostatně, jenom nějaká nápověda. První dva příklady určitě víte už teďka. V druhém sloupečku napovím šipkou. Už víte, co je ta nápověda? Tady napovím, použijte třeba rozklad, a tady něco podobného. Přerušte video, vyřešte, vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení. Tak výborně, podíváme se na to řešení. Tak první příklad, 16 plus 6, tak, buď jste si pomohli příkladem 6 plus 6 rovná se 12, takže 16 plus 6 rovná se 22, nebo jste mohli počítat za pomocí rozkladu do 20 a přes 20, 16 plus 4 plus 2 rovná se 22. Podobně, druhý příklad, buď vám pomohl příklad do 20, 14 minus 8 rovná se 6, a vy jste to použili například 34 minus 8 rovná se 26, anebo jste rozložili osmičku do 30 a pod 30, takže 34 minus 4 jsme na 30 minus 4 rovná se 26. Tak, tady jsem vám ukazoval šipku. Od kterého čísla odečteme osmičku, abychom dostali výsledek 26, pomůže nám příklad odzadu počítaný 26 plus 8, rovná se 34. A tady byla také šipka, ke kterému číslu přidám číslo 3, abych dostal 31. Tentokrát nám pomáhá, ano, tady je sčítání, tak tady musí být odčítání. Takže 28 je ten výsledek. No a tady jsem říkal s rozkladem 28. A kolik chybí do 32? Můžeme se zastavit na 30. Takže plus 2 do 30 plus další 2 do 32. A když to sečteme dohromady, tak je to 4. Podobně tady 21 minus kolik rovná se 17, zastavíme se na 20. Takže minus 1 na 20 minus 3, jsme na 17 a když to odečteme na jednou, minus 4. Tak a tady 20, 30 minus 6 rovná se 24 a je to podobné jako tenhle ten příklad. Bez kolika rovná se 16, takže jste se dopočítali do 8. No a teďka 20 plus 9 rovná se 29 a kolik chybí do 39, takže je to takhle. No ale 29 do 39, nic jiného než 10. Tak, velice obšírně jsem vám to ještě vysvětlil. Vy jste si určitě opravili chyby, pokud tam nějaké byly, a pokud ne, velká gratulace.